Půjdeme se podívat na vilu, která je zároveň uměleckým dílem. Architekt se při jejím návrhu inspiroval měkkýšem a tak dostala tvar ulity. 4KK, 212 metrů čtverečních, pozemek 1067 metrů čtverečních, garáž dalších 37 metrů čtverečních, dvě patra, tři ložnice a dvě koupelny. Jdeme se podívat dovnitř. Ahoj, já jsem Patrik Fiala a natáčím o zajímavých nemovitostech. Dneska se nacházíme v Horoměřicích u Prahy a půjdeme se podívat na vilu, která je zároveň uměleckým dílem. Je z dílny architekta Petra Fuchse a jmenuje se Amorit. Teď se ale podíváme na samotný dům, podíváme se po okolí, co se zde nachází. Horoměřice asi netřeba tolik představovat. Je to plně vybavená obec, ne žádná malá výzka, která nabízí spoustu vyžití. Najdete tady základní školu se sportovištěm, kavárny, vinárny, kadeřnictví, italskou pizzerii, dětské hřiště, pekárnu, autobusovou zastávku, potraviny, krmiva pro domácí vazíčky, kde právě probíhá neodolatelná akce na kapsičky za pouhých 9 korun. Obchůdek u farmáře, kde najdete produkty z českých farem, květinářství a další pizzery. Samozřejmě občerstvení, hospody, restaurace, všechno, co si vzpomenete. I Alzabox tady je. A tenhle podnik mě docela zaujal. Škoda, že už asi pár let nefunguje. Relax Park Modrá stodola, což je restaurace, wellness, hotel, bowling a pravděpodobně i nějaká únikovka s názvem Alcatraz Exit. Na kruhovém objezdu nemůže chybět ani Lidl. A pokud by vám to bylo málo, můžete si zajet do Únětic na ty nejlepší sladké i slané koláče klasíků. Samotný dům se nachází ve slepé ulici. To znamená, že máte jen jednoho přímého souseda. Několik dalších pak přes ulici třeba tady a tady. A vzhledem k tomu, že tíhle sousedé mají karavan, třeba budou často na cestách. Teď je tady pole a za ním kopaninský les, takže těžko říct, jak se do budoucna bude rozšiřovat ta zástavba. Ale obecně platí, že do těch lesů se moc zasahovat nemůže. To, že se dům nachází na samém konci obce a ještě sousedí s lesem, má samozřejmě obrovskou výhodu. Máte možnost si kdykoliv vyjít jen tak na procházku. A jak Ondřej Černovický zmiňuje v inzerátu, ano, Horoměřice jsou u letiště. To už ale stačilo, jdeme se podívat dovnitř. Zmiňoval jsem, že dům je uměleckým dílem, a to bez nadsázky. Architekt Petr Fuchs se při jeho návrhu inspiroval vyhnulým druhem měkkýše Amonita. A dům tak dostal tvaru ulity, což z něj dělá naprosto výjimečnou stavbu. Jak je uvedeno v nabídce, nic podobného jinde nenajdete. Tenhle ten dům je dost barevný. Z této strany je to ještě celkem decentní. Je to takový žlutý nebo béžový nátěr společně s cihlovým obložením. Ale třeba tady z boku na té garáži už vidíme, že tady začíná trošku extravagance v podobě červené a samozřejmě pak tady ty obrovský modrý vrata od garáže a hlavní vchod taky v modré barvě. Já osobně nejsem zastánce takovýchhle křiklavých barev. Myslím si, že kdyby to bylo bílý nebo v nějaký šedý případně, klidně i možná třeba tady v té žlutý, ale celý, tak by to bylo mnohem lepší. Ten dům by určitě omládl, byl by takový modernější, byl by decentnější. Zahrada vede kolem dokola celého domu s tím, že z této strany ten přístup bude o trošku horší, protože tady není žádná cesta, žádný chodník. Jablka vypadají už značně přerostlé, myslím si, že by je někdo rychle měl otrhat, jinak všechny dopadnou takhle. Nad hlavním chodem se nachází světlo s pohybovým senzorem, to znamená, že když se tady objevíte, nemusíte nikde hledat vypínač, ale prostě se vám to zapne samo. A samozřejmě to taky funguje jako bezpečnostní prvek, kdyby se vám tady někdo objevil, tak tohle světlo ho může vyplašit. A nebo vás upozornit, že tady někdo je. Jakmile vstoupíme tím hlavním vchodem dovnitř, tak se nacházíme v takový malý chodbě. Na můj vkus v malý chodbě, protože byl jsem v menších domech, v menších bytech, které měly mnohem větší chodbu. Ale na druhou stranu vlastně, co jiného byste tady chtěli? Je tady celkem velká lavice na sezení, kdy se obouváte. Nějaký prostor na ty boty, který aktuálně nosíte, tady bude taky. Tady bych klidně já zvládnul ještě nějaký věšák na kabáty, protože ne vždycky se vám to chce dávat do skříně. Kort třeba, když víte, že budete za chvíli zase odcházet, tak zbytečně chodit do nějaký šatny nebo nějaký skříně a tam dávat kabát. Já bych sem dal nějaký věšák. No a o dva kroky dál se nacházíme ve vstupní hale, která nám umožňuje přístup do horního patra, potom na tom tubusovém schodišti, do šatny a technické místnosti, obývacího pokoje, ven na terasu a do ložnice a taky na první toaletu s bidetem a vlastním umyvadlem. A když občas dobíháte na poslední chvíli, tak tahle ta toaleta hned u dveří se vám může hodit.
V hale najdeme taky tohleto celkem velký vertikální topení, odkládací stolek. A to je vesměs všechno, ale nový majitel si to tady určitě zútulní a zvelebí, takže tady těch prvků pak může být mnohem víc. První místnost, do které se budeme podívat, je tato šatna, která má na obou protilehlých stranách skříně až do stropu. Tím, že tenhle ten dům je atypického tvaru a nenachází se zde moc pravých úhlů, tak můžeme vidět, že i takový obyčejný věci, jako jsou šatní skříně, musely být dělaný na míru. Tu absenci těch pravých úhlů můžeme vidět hned tady na této stěně, která se tak jako hezky stáčí. Vidíme to na těch dlaždicích, že je zaoblená ta stěna. Prakticky totožná skříně na opačné straně. Můžeme se tady podívat, jak vypadá ten uložený prostor uvnitř, ale nemyslím si, že by tam bylo něco, co by někoho z vás překvapilo. I když tady mě třeba překvapilo, že tady visejí džíny. No a když budeme pokračovat za tu šatnu dál, dostaneme se do technické místnosti, ve které máte technické zázemí domů, sušárnu, můžete sem umístit pračku, sušičku, věci na úklid a další. A tím, že to je sušárna a bude se tady sušit prádlo, tak je samozřejmě důležité, aby tady bylo i otevírací okno. Nechcete, aby to tady bylo uzavřené a to prádlo vám tady zatuchlo. Ze šatny se přes hlu dostáváme do obývacího pokoje a kuchyně. V kterém se ty divoké tvary projevují asi nejvíce. Můžeme to vidět na nábytku, na podlaze, na tomhle tom stropě, který tak jako postupně padá dolů, takže to znamená, že tady na té straně je mnohem výš, než pak v té kuchyni. Tímhle tím asi hodně zklamu příznivce nábytku z IKEA, protože ten sem do tohohle toho domu asi pravděpodobně nenapasujete. Rozhodně ne tady do toho obývacího pokoje, protože nevím, jestli to je vidět dostatečně na tom videu, ale třeba tahle ta celá skřínka, tahle ta komoda má zaoblený záda, tak aby právě pasovala do toho zaobleného tvaru té stěny, která tady je. Veškerý ten nábytek sem byl dělaný na míru, což se samozřejmě projevilo na jeho ceně, ale zároveň se to pozitivně projeví na jeho kvalitách. A zároveň, že to je unikát, který nikdo jiný nemá. V obývacím pokoji najdeme tahle ta velmi křiklavá, červená, kachlová kamna, rostoucí oválný stůl se čtyřmi židlemi, pracovní stůl, komody, police, skřínky, vitríny. A tohleto, kde je teď aktuálně umístěný tenhle ten obraz s těma balónama, to se říká o umístění nějaký hezký televize. Ať už přímo na tu komodu, nebo na ten televizní stolek, anebo tady na zeď. Gauč, který tady je designový, ale trošku mi ztrácí takový to útulno domácí, když se chcete vyvalit u televize, ať už s dětma, se psem, s ženou, nebo s kýmkoliv jiným. Tady na tom si neumím představit, jak se válíte jako velmi celý lidi. Vlastně tohleto je takový gauč pro jednoho, pro tři, pro čtyři lidi na sezení. Ale na válení jenom pro jednou. K němu pak dosady samozřejmě patří i tohoto křeslo, který by se sem vešlo klidně ještě jednou. Kuchyň osazená moderními spotřebiči, jako je truba na pečení a mikrovlnka, u který mi chvíli trvalo, než jsem zjistil, jak se otevírá. Induční varná deska, tahle ta tubusová digestor, která samozřejmě sedí k tomu designu toho domu, a kromě ní jsou všechny spotřebiče od značky Siemens. A ani kuchyňská linka nemá ty pravé úhly. Když se podíváte zase sem, opět ta zadní stěna je zaoblená. To znamená, že za oblice muselo i tohleto sklo, který chrání tu stěnu před vlhkostí a před nečistotama. Zásuvek je tady samozřejmě spousta, takže v nádobí nebudete muset šetřit. Je tady spousta šuplíků, spousta skříní. Dále tady najdeme tenhle ten zapuštěný dřez s celkem obyčejnou pákovou baterií. Ale jo, je to i taková ta sprška, i když tady úplně vlastně nevím, jestli je to třeba, protože ten dřes je celkem malej, tak nevím, nevidím důvod vlastně, proč bych měl s tou sprškou někam jako odcházet. A teď už to nejde dát zpátky. Tak. Zaseklo se mi to tady o tu zásuvku. Samozřejmě nemůže chybět vestavená lednice, mrazák, tady někde tuším bude myčka. Tady ne. Tady. A krásně moc se svítí. Ačkoliv jsem na začátku říkal, že mě se ta barevná kombinace nelíbí, ta exteriorová, tak tady uvnitř musím říct, že to je dobrý, že se mi to líbí. Že ačkoliv jsou tady vlastně takhle ty křiklavý červený kamna a tahle ta pastelově žlutá kuchyň, tak to mi přijde dobrý. Protože se to používalo, že tady někdo bydlel, tak mi vlastně přijde, že to není vůbec nějak opotřebovaný. Nevidím takhle na první dobu žádný známky opotřebení, a to ani na tom nábytku samotném, ani na té desce tady. Vypadá to celkem dobře. Nevím, co zapojit do tohohle. Praktického hlediska to vlastně dává smysl, protože ten obývací pokoj i s tou kuchyní jsou obrovský a všechny zásuvky byste vlastně měli jako celkem daleko, minimálně tady od toho konferenčního stolku a od gauče. Takže tady ta schovaná zásuvka se může hodit.
Jak v chodbě, v obývacím pokoji, tak v kuchyni je dlažba. Takže na údržbu dobrý, ale nesmíte si dlaždici rozbít. No a hned za kuchyní se nachází špajs, který taky, přesně jako ta sušárna nebo technická místnost, má svoje vlastní okno. Podívejte se, jak se ten špajs rozšiřuje. Nezávidím tomu člověku, který bude schránit regál, který se umístí. Z obývacího pokoje se přesouváme přes tu halu dál do ložnice. Vzhledem k tomu, že tato ložnice má svoji vlastní koupelnu, tak se nabízí, aby to byla ložnice rodičů. A ta má kromě své vlastní koupelny i svůj vlastní vchod na zahradu. Opět zde vidíme vestavěnou stěnu se spoustou úložného místa. Noční stolek, velká manželská postel, komoda na spodní prádlo, tahle ta asymetrická police a vlastní koupelna. S touhle plastovou volně stojící vanou. S prchovým koutem, který je vlastně sprchový kout, opravdu jako doslova sprchový kout, protože tady není nic, co by vás oddělovalo od té koupelny. Je tady tenhle ten decentní rohový odtok, samozřejmě sprchová hlavice se stojanem, ale pak už nic. Kdybych tady bydlel já, tak by to pro mě znamenalo, že za těma dveřma bych musel mít schovanou takovou tu stěrku. Samozřejmě ano, bude tam nějaký spa, ale i přesto, pokud se tady někdo na divoko vykoupe, tak ta voda bude tady všude. A pokud by pak někdo přicházel těma dveřma si třeba vyčistit zuby, tak by bylo dost vysoký riziko, že tady uklouzne a stane se nějaký neštěstí. To je samozřejmě moje teorie a jak to funguje v praxi, by nám určitě řekl současný majitel. Aby vás tady při koupeli neokukovali sousedi hned naproti, tak si můžete zatáhnout tyhle ty žaluzie. A nebo právě naopak ne. Kromě zmíněného je tady samozřejmě tohleto obrovské umyvadlo, zrcadlo, záchod a bidet. Já nikdy nebyl fanoušek bidetů. Myslím si, že mnohem účinnější je bidetová sprška. Bude i levnější a zabere méně místa. No a taky je tady úžasná ozvěna, která vám, pokud to posloucháte na sluchátkách, musí trhat uši. Z přízemí je to vše, pojďme se posunout nahoru. Nahoru jsme vyšli po tomhle krásném dřevěném tubusovém schodišti, který vám umožňuje se kochat denní i noční oblohu. Tohle vypadá, že je otevírací, asi nedálkový ovládání. A tady to vypadá, že se stala nějaká nehoda. To schodiště je nádherný, má tady takovouhle kovovou konstrukci, která tomu dodává šmrnc. Tady jsem teď trošku nerozhodný, do jaký z těch místností se vydat, ale tak před náma se nachází otevřená koupelna, tak pojďme vyrazit tam. Celkem obyčejný malý umyvadlo, zrcadlo, světlo nad zrcadlem, pohleta, okno a opět sprchový kout bez jakékoliv zábrany. Takže tu stýlku bych dal i sem. Další místnosti, která je po pravé straně, dominují okna. Jsou po celé délce této zaoblené stěny a jedná se o pracovnu. Je tady obrovská knihovna skoro až do stropu, z toho důvodu je tady tenhle ten žebřík, pracovní stůl a pak tenhle ten větší stolek, když vám třeba do kanceláře přijde někdo na pokoj schůzku. Aby vás tady soused nebo někdo, kdo bude na vaší zahradě, nenachytal bez poďáru, tyhle ty spodní skla jsou mléčný. No a jak už jsem naznačil, tak výhled z té pracovny máte na svoji vlastní zahradu, kde vidíme skleník, kytky, záhony a makléře Ondřeje Černovického. Ten ale není součástí prodeje. A taky tady můžeme vidět, že z této strany nemáme žádný sousedy, ale jenom stromy, přírodu. To znamená, nebude nás tady nikdo rušit, nebude nám sem nikdo koukat a naopak my se můžeme kochat těmi ovocnými stromy. Vidím jablka, tohle vypadá jako třešeň, určitě tady někdo z vás objeví ještě něco dalšího. Musím se teda přiznat, že ačkoliv dneska nesvítí sluníčko, je zataženo, tak tady nahoře je extrémní vedro. No a úplně poslední místnost v tomhletom domě může sloužit opět jako ložnice, anebo případně jako dětský pokoj. Samozřejmě, pokud by to byl dětský pokoj, muselo by se myslet na bezpečnost, protože tenhleta místnost má vstup na tuhletu terasu. Jak jsme si pod náma v tom obývacím pokoji ukazovali, jak tam padá ten strop, tak logicky se to musí projevit i tady. Tady vlastně padá ne zábradlí, ale ta zítka, která zabraňuje tomu, abyste z té terasy přepadli dolů. Terasa je dřevěná původní a bohužel už je to na ní vidět. Voda, vzduch, sluníčko a další vlivy se na tom samozřejmě podepíšou. A to dřevo se musí pravidelně ošetřovat, jinak pak samozřejmě trpí. A tady si myslím, že to je na kompletní výměnu. A celkem značná část té střechy je tady zatravnělá, což má nejenom ten estetický efekt, ale samozřejmě taky i ten praktický, protože zelená střecha má velmi dobré tepelné vlastnosti. V zimě to izoluje od mrazu a naopak v létě od tepla. Pokud vám to firma udělala kvalitně, tak je to bezúdržbové řešení. Tady vidíte, že voda tady odsaď odtejká tímhle tím odtokem a zeleň se vám už rozšiřuje i do těch míst, do toho okapu. A pokud vám to někdo udělá nekvalitně, tak to v té místnosti pod tím poznáte celkem rychle. Úplně nevím, jestli to byl záměr, nebo se to prostě nedomyslel, ale tady vidíte, že nade mnou je střecha plastová. Tady to venkovní světlo je umístěné přesně v tom místě, kde ta střecha končí. To znamená, že tady stejká voda, to je vidět vlastně i tady na těch skvrnách, na té omítce,
že to úplně netěsní, že to tam stejká a všechno vám doteče sem do toho světla, ze kterého to pak pokračuje tady dál. A jak můžete vidět na té fasádě, nevypadá to moc dobře. Myslím si, že by stálo za to světlo buď posunout, aby se to už neopakovalo, nechat to vyčistit, nebo trošku protáhnout tu střechu, tak aby právě do něj nepršelo a tyhle ty fleky ošklivý, nehezký vám tam nevznikaly. Nehledě na to, že tady je i zásuvka, která samozřejmě je vodotěsná podle nějaký normy, ale kdo ví, jestli bude vodotěsná i za dalších pár let. No a kdybyste se potřebovali dostat ještě veš, máte tady k dispozici žebřík, kterým se dostanete právě tady na tu nejvyšší střechu zde. No a poslední místo, na které jsme se ještě nepodívali, je zahrada. Tady to je přímo ideální místo na to, kam by se měl umístit grill. Samozřejmě se to říká i o nějaký posezení, zahradní houpačku, lehátka. Cokoliv vás napadne, cokoliv tady budete chtít. V jednom z rohů té zahrady najdeme ten skleník, který už jsem zmiňoval. Můžeme do něj nahlédnout. Myslím si, že teď se tam aktuálně toho moc nepěstuje, tak jenom takhle přesko. Určitě to je velké plus pro lidi, kteří si doma rádi pěstují své potraviny. Zahrada je dostatečně velká na to, abyste tady mohli zřídit i třeba nějaký bazének, ať už dětský nebo ten plnohodnotný. Toho místa je tady opravdu dost. Myslím si, že je to úměrný tomu domu. Vyřádí se tady pes, děti a i dospělí. Plně stejná jako ten skleník je tady ta kůlna na nářadí. Ideální místo pro zahradní nářadí, sekačku. Určitě sem bude schovat i ten grill třeba na zimu, pokud se díl nepoužívá a spoustu dalších věcí. A zrovna nám letí letadlo. Za chvíli budou tleskat. Už je zhora z té pracovny jsme mohli vidět tenhle ten záhon, ale co jsme neviděli, jsou tyhle ty zadní vrátka. Akorát úplně nevím, kam to vede, protože tady jsou jako nálety, houští, ty ovocné stromy, které jsem obdivoval, ale nevidím žádnou cestičku, kam, jak, s kým. A z téhle strany, z té zahrady je ta divokost těch barev nejzřetelnější, je tady nejvíc vidět, protože se nám tady potkávají všechny vlastně ty barvy. Máme tady červenou, zelenou i tu oranžovou, žlutou, béžovou. Dům získal hned několik ocenění soutěže Stavba roku Středočeského kraje 2013. Nejenom za design, ale i za energetickou úspornost. Je totiž postaven z betonového monolitu a ztraceného bednění Velox, které minimalizuje tepelné mosty a izoluje hluk, což se zrovna tady hodí. Abychom si to tady shrnuli, amonit v horoměřících je o dispozici 4KK. Má rozlohu 212 m čtverečních, pozemek 1067 m čtverečních, garáž dalších 37 m čtverečních, dvě patra, tři ložnice a dvě koupelny. Nachází se v okrese Praha Západ, prakticky hned za Prahou. Máte to blízko do Dejvic, na Ruzínský letiště, na Bořislavku a taky třeba na Kladno. A tím, že se celý dům nese v té absenci těch pravých úhlů, tak samozřejmě výjimkou nemůže být ani garáž, která má takovýhle zajímavý způsob otevírání těch vrat. Nevím, jestli to je běžný, já nikdy svůj vlastní garáž neměl, vždycky jenom takovou tu společnou, ale co já vždycky vídám, tak je otevírání, že směrem nahoru, ne takhle do strany. To mi možná řekne tady Ondřej. Je to běžný takovýhle otevírání nebo spíš nahoru? Tady vymyslet nějakou kolejnici, která by to vedla, je nemožný, jakož potom ta stěna ubíhá. Jasně. Strany, takže to vlastně jinak, protože tady našlo to jako docela elegantní řešení, zajímavé, ale fakt, že u jednoho domu jsem to vlastně taky podobně měl, co jsem měl nabídce, že to šlo takhle do boku. Určitě to je zajímavé řešení a myslím si, že dvě auta by se sem vešly. Teď aktuálně se tady parkují jenom benzínové sekačky a kultivátor. Pokud vás nabídka zaujala, podívejte se na web černovický.cz nebo přímo klikněte na odkaz, který je pod tímto videem. Tam se dozvíte všechny potřebné informace a pokud se vám bude líbit, tak vám zprostředkují i prodej. A pokud máte vy nějakou nemovitost na prodej nebo na pronájem, kterou byste tímhletím způsobem chtěli prezentovat, určitě mi napište na e-mail, který je uvedený pod každým videem a třeba budeme příště natáčet u vás. Doufám, že se vám epizoda líbila, pokud ano, dejte odběr, like, napište komentář a uvidíme se u té příští. Díky a čau.